Dobrý den, jsem tady s jihomoravským kandidátem za ČSSD do poslanecké sněmovny, Pavlem Blažíkem. Ahoj, Pavle. Ahoj. Pavle, jaké je tvoje povolání? Tak já pracuji jako právník ve veřejné správě, konkrétně na magistrátu města Brna. A tvoje téma, jaké je tvoje téma v politice? Tak já samozřejmě jako právník se zabývám obecnými otázkami práva, legislativy, ale vzhledem k tomu, že ve svém volném čase pracuji v dětské organizaci UNAK, tak mě zajímá samozřejmě i problematika práce s mládeží a podpora této práce. Ty jsi říkal, že jsi právník, to znamená, že zabýváš se legislativou. Jaký máš názor na progresivní zdanění? Tak já jsem přesvědčen o tom, že zrušení progresivního zdanění, ke kterému došlo v důsledku pravicového vládnutí v naší republice, bylo chybou. Když se podíváme do většiny vyspělých západoevropských zemí, tak zjistíme, že progresivní zdanění je zde naprosto normálním jevem. Ty daňové sazby pro nejvyšší příjmové skupiny jsou zde mnohdy dokonce vyšší, než byly u nás, a proto jsem jednoznačně pro obnovení progresivního zdanění v naší republice, protože si myslím, že se jedná o jeden ze znaků vyspělé solidární společnosti. A pokud by si byl zvolen do poslanecké sněmovny, tak co by si chtěl změnit? Tak jednou z věcí, která mě velmi zajímá a hodně pálí v poslední době, tak je problematika lichvy a exekucí, protože jak všichni pozorujeme v posledních letech, tak s exekucí se místo ochrany oprávněných zájmů věřitelů stal doslova biznis. Jedná se o biznis, který mnohdy přivádí řadu lidí do chudoby, a myslím si, že tady by se ten celý právní rámec měl přehodnotit a nastavit daleko přísnější pravidla k tomu, aby nedocházelo k takovým excesům, k jakým mnohdy dochází. A co by si vzkázal voličům, kteří ještě nejsou rozhodnuti, koho budou volit? Vážení voliči, určitě přijďte k volbám 25. a 26. října. Já pevně věřím, že si vyberete pro svůj hlas právě sociální demokracii, jakožto tradiční demokratickou stranu, a hlavně se prosím vás nenechte zlákat různými populistickými podnikatelskými projekty, kterých se bohužel v naší republice opět vyrojilo jako houpu deště.